Dámy a pánové, přemýšleli jste někdy, kdybyste měli za úkol s kamarádem vzít Iron Block a Iron Block a zasoutěžit si, kdo ho najde první? Ne? Tak my vám to dneska si ukážeme. Nicméně já budu strašně moc rád, když dáte like na tohle videjko, přidáte se k odběru a aktivujete si zvoneček, aby vám neuniklo ani jedno podobné videjko. Moc mě to potěší a hlavně vám neunikne žádné další takové video. Budu strašně moc rád, když si budete pořizovat i merch, které je dole v popisku, anebo třeba si pořizujete i členství, díky kterému budete mít spoustu video na tomhle kanále. A udělám mi ohromnou radost, když se i v dole do komentářů vyjádříte, jestli chcete další díl tady z té série a pokud ano, budeme to už stěžovat, budeme si nacházet jiný, nějaký vylepšený mody a tak dále a tak dále. Znáte, my to nebudeme nějak prodlužovat a vrhneme se rovnou na to. A já jsem tady společně s Ikonem. Dobrý den. A dneska, jak jste podle názvu nebo podle čehokoliv, podle úvodu jste mohli poznat, tak dneska zahrajeme block shuffle, což znamená, že budeme muset najít nějaké bloky a ty už jako hraješ, jo? OK. Budu nějaké tak, bloky a budu se šaflovat. Tak tím pádem já to teda startuju a zajímá mě teda, co najdeme. Za 3 sekundy se to dozvíme. No prostě něco easy, Block of Iron, co máš? Taky. Počkej, fakt? Jo? No tak teďka tím pádem to asi jenom potom, kdo jako vyhraje dřív. Já teďka okay, si nejsem ale vůbec jistý, jestli jsme nějak omezení časem, takže když tak, bych to jakože dal, že si dáme. Spíš kdo to dá první, ne? Podle mě možná, nebo? No, buď to, hele lidi, to na, teda napište do komentářů, buď teda budeme hrát o to, kdo to udělá první, anebo si dáme prostě nějaký časový limit, kdy si dáme třeba někdo uvidíte někde ve videu právě nějaký ten limit a kdo to nesplní, tak bohužel prohrál a my si dáme tady jako nějaký stopky. Hele jo, já nevím jak ty, ale já už těším první Irony. To? Nice no, pěkně. No jo, jenom dobrý začátek jsou, pro mě. Jako nejsem si jistý, jo počkej, tak hele, minimálně dva tady budou, jo, minimálně dva tady budou. Jinak lidi, určitě dejte like, pokud chcete další takovýhle videa podobný, jelikož si myslím, že ten nápad tady tělen z těch různých challenge se poslal o hodně výš od těch minulých, podle mě, protože jsme že on dřív natáčeli prostě takový ty klasický challenge, já nevím co tam bylo, kdo najde první diamant takovýhle a tady to se je taková jako oddechovka od toho mi přijde. Že to je fajn takhle vrátit. Co si o to myslíš? Jako jo, je to takový jako zároveň návrat k tomu trošku, ale zároveň je to takový trošku next gen. Přesně tak, ale počkám. Nová edice. Tak to je hezky, no. Já myslím, že můj branchmine jako nevychází asi. Ty jako branchmine, ale ještě je skantní, no. No já právě slyším zombíka, kámo, já se k němu chci dokopat, že jo. Jo, mám tu jeskyni. Mám ji. Ne. Já mám jenom 7 a budu muset jít dál, kámo. Ne. Lol, kámo, tady jsou doly. No, tak. To jsem asi trošku v háji bych řekl. Ale já mám tady to. Minecraft storčka. Lol, kámo, jsi úplně v té samé, kde já. To fakt? Jo, asi jo, podle mě jo. Bumboukni? Nice, jo, díky. Jo, slyšel jsem to. Hele, jo, mám. Teďka vytěžil? Mám to? 8. Ne, kámo, já mám 8. Mám doslova 8 toho. Rychle. Tak, už to jako začnu kraftit. Ono to možná bude tak aj napinavější, jo, ale já si nejsem úplně jistý. Hele, teďka jsem se tady dosvítil, kámo, jo. No a teďka tím pádem jenom už čekám. Kolik toho máš vybalený, jo? Moc ne. No, já taky moc ne. To jsem tady neřekl moc konkrétním tu. Oh shit. Dělej. Tady už mám vypáleno. Tady to. Dva. Tady dva, už mám 5. Dělej. Kámo, tohle jsou souboje o sekundy normálně, fakt jakože o sekundy, o můj bože. Dělej, kámo, tohle se bude takový kousek, tohle se bude strašný kousek. Dělej. Mám, ne! Už já jsem se lekl, pane Let's bože. Go! Okolí, my jsme teda u dalšího kola, bylo to fakt hodně těsný, já jsem zvědavý, dámy a pánové, koho jste si mysleli, že vy vyhraje. Napište dolů do komentářů, kdo se teďka myslel, že vyhraje. Dáme teda start a jdeme na to. Chipped Anvil, počkej, co je Chipped Anvil? Poškozená Anvilka. No zase Iron, kámo, že to bude tak strašně zábavný díl tohle, jo, co? No. To bude tak strašně zábavný. Ale kolik jsi tam měl jako bloku, kolik ti zbývalo? No já jsem to už kraftil, já jsem z toho, akorát jsem dával, prostě poslední kus jakoby do inventáře a ty si prostě vykřikl, já jsem se malé vole postral a pak jsem to, že jo, pak jsem už to akorát vykraftil, no. Kolik potřebuješ Ironu na tu, na Anvilku? Na Anvilku hodně, kámo, přes 30. Ok, tak dobrý, už mám 25. Co? Tak, jdeme dál. Já jsem našel 3 ložiska vedle sebe, víš? Kámo, to, jak jsi tady mohl najít 3 ložiska? Tady byly.
A potom bych to ani nějak třeba obzvláštnil, lidi napište už do komentářů, jak to třeba obzvláštnil, jestli byste tady třeba chtěli. Hele, tady je nějaká krevka, že tady by něco mohlo, od, nice, výborně. Nice, taky mám. A bych to tady lidi dořekl, budu strašně moc rád, když třeba budete psat, jak byste chtěli, aby jsme to nějak obzvláštnili. Protože samozřejmě já si ty komentáře čtu a určitě budu rád, když tam bude nějaký nápad, jak to obzvláštnit, třeba nějaký trest anebo nějaký takovýhle věci. Jo, tady to je velký ložisko. Já mám taky trošky. Tak to zabereš po cestě, že jo, to zabereš po cestě, úplně v pohodě. No jo, ale furt jakoby se co jsem to našel, okej, tak to je v pohodě tohle, ale furt si myslím, že mám mnohem méně jak ty a že to nemám jako šanci toho, to bych musel fakt hrát nějak takticky hodně. Ti říkám, že to já nemám šanci. Ještě se vydělám nějaký torčky, ale ta envilka musí být jako rozbitá, takže to znamená. No právě, musíš jít ještě na nějaký vyvýšený místo, nebo tak. No počkej, možná jako moc radě zbytečně. Jako zhodit ty, anebo něco na ně vykraftit, ne, ale. No já nevím teďka, jak se to rozbíjí. Hele, to tady asi máme jakože konečnej, jako jasný výsledek, protože já jsem právě taká skončil s vypalováním. Jak skončil? No, protože jak si nemám moc bloku, víš? Ty krásu, jako hodně špatný start pro mě, hodně špatný start. Kamaráde, já už mám envilku. Oh, teď shit. Jenom potřebuji nějak to ošudlat. Oh, jo, fall damage, boom, už je chipped. Tak, teďka na ní skočím, boom, hotovo. Let's go. Ach jaj. Tak okej, no, tak tím pádem 2-0. Dostávám na zadeček celkem, takže kdo napsal ikon, tak měl pravdu a dostává srdíčko třeba. Tak jo, třetí a poslední kolo tady tohle pilotního dílu, takže jak říkám, pokud chcete další díl tady z té série, dejte určitě like a odběr, komentář, cokoliv, že chcete další díl a my jdeme teda na poslední už takhle kolo. Už tak jsem stejně vyhrál, už mám dvě kola. No ne, asi, ne, asi. 3, 2, 1. Akacia, no to si děláš srandu. Ale proč jak na něho stoupneš? To podle mě musí třeba kliknout, nebo tak to stačí. Hej, ale jako to jsem kámo teďka přesně říkal, že prostě něco víc scavenge než jo, těžení, jo, to je jako, přesně ono, kámo. Jdeme zkoumat, no ale tak počkej kámo, to můžeme uběhnout třeba 1000 bloků, víš co, a nemůžeme ani no, tady. No a nebo 100. No právě, jako, ale tady jsme teďka v pláních, tady je jako ten jako Akacia Bion jsme vůbec neviděli na celou dobu, jako to je pravda, no právě. Chtěl jsem říct, dámy a pánové, že pokud tady dáte třeba aspoň 30 lajků, tak příště bychom to mohli udělat tak, že by třeba aj ikon natáčel svůj pohled, aby to bylo jako víc zajímavější, protože jakoby moje tady kraftění a to daří mě, jasně, no. To by bylo jako fajn podle mě. A já se teda tady taky nasednu semka a jdu jako někam pryč, ach jo. Oh my god, kámo, tady je extrémně velká zátoka, velká tajka. Vidíš, a to mě teďka třeba zajímalo, takže fakt lidi like dejte pro další nějaký dílo, kde bude mít i ikon svůj pohled. Ale delfíny, takže bych si dal jako delfíní efekt. Já nevím, jestli to rychlejší jak loď, myslíš si, že jo? Jo, no, jako by asi ne, jo, kámo, podle mě jako, no nevím. Tak plavem, jo asi jo, hej. Kámo, ta tajga je tak velká, že jde až tady do toho druhého lesa, kámo, naproti. No já si dělám tady sami hory kopce, takže... Hej, já tady se fakt jenom ten druhý pohled hodil, no. Jenom jeden jediný strom, tamhle je něco. Day 2. Pryč, ježiši. Day 3. Many months later. No jasně, tak ty už těžíš, tak nekecej. Kámo, já našel 4 vesnice, 8 taiga biomů. O můj bože. 300 mobů. Aspoň jedno kolo. Tohle je nejdelší kolo a já jsem ho vyhrál. Ale jak máš jako poušť blízko, tak podle mě to je jakoby ohoně jako větší pravděpodobnost. Okay, já myslím, že vedle poušť je? Určitě jo. Takže jo lidi, to je všechno pro tohle video. Já všem děkuju, co tady like. A díky tomu jsem to našel první. Dejte odběr, protože ten bench byl v popisku. My se s váma loučíme a u dalšího videa se čus.